Zdravíme vás z Nového Zélandu. Dneska si zkusíme takový úplně netradiční video, který není moc důležitý, ale myslím si, že je to taky dost zajímavý. A dneska si uděláme novozélandský urbex. Jo, hustý. Protože novozélandská architektura je docela dost hustá. Ona je hodně podobná té australské kolonizační architektuře a ty baráky vypadají docela dost podobně. Ty novější baráky, co se staví v této době, ta architektura v té moderní době, tak je fakt jako hnusná, nebo hnusná, záleží samozřejmě na vkusu, jo, ale nám se to nelíbí, jsou to takový prostě černý betonový krabice plný skla bez nějakého vkusu a hlavně každý barák vypadá úplně stejně. To v té Austrálii to mají aspoň trošičku jako odlišný, nebo trošičku jako rozdílný, ale ten Zéland je prostě fakt takový zvláštní. Si dovnitř dělají. Jo, že natěšená. Tak to jdeme prozkoumat. Máme si dávat pozor, že je to fakt jako strašně starý a může to být nebezpečný, tak uvidíme. Ježišmarja. To jo. Tak to je hustý. Už mě taky. Tak. Už je asi. To už je konec urbexu. Smrdí. Jo. Tak, tady to byla asi nějaká místnost vstupní. Tak se budu zvracet. Tady to byla nějaká vstupní místnost asi. Ono to je docela velký barák, tyjo, ono to vypadá, ale je to fakt docela dost velký barák. Já bych se chtěl jít podívat aspoň do kuchyně. Otoč mi to tam. Tak, vypadá to tady takhle. Tak, ta podlaha vypadá fakt jako dost zajímavě. Tohle byla asi kuchyně nejspíš, tady byly nějaký špajsky. Zřejmě, tady byl nějaký dřez určitě, protože tady jsou vodovodní trubky. No jasně, tady nějaká, nevím, myčka, co to je? Ale je to fakt dost hustý. Tady to byla nějaký kamna. Krb. Původně nejspíš krb, ale pak tam někdo dal kamna. A tady to byl asi nějaký obývák nejspíš. Zkusíme jít takhle na ty trámy. Aspoň takhle na ty trámy. A ukážeme vám to tady. Tamhle byl krb. To byl krb, to byl nějaký obývák. Ještě tady je lustr. To je hustý. Pozor, jo, kam šlapeš. Ta architektura zélandská, původní, ta kolonizační, nebo ta australská, mi se strašně líbí, fakt, je to hrozně hezká architektonika. Jo, pokud nás sleduje někdo, kdo se zajímá opravdu, nebo pro koho je důležitý nějaký to názvosloví, tak mě vůbec jako neposlouchejte, jo, prostě architektura, architektonika, prostě víte, co myslím, že jo, to je jako asi nejdůležitější, si myslím. Jo, mně se to fakt strašně líbí, je to prostě takový domácký, takový útulný, hodně dřeva, hodně prostě přírodních věcí. A mně se líbí takový ty šprincle, prostě to dřevo okolo, jak mají používaný. A vypadá to fakt dost dobře. Tak a tady jsme nejspíš na záchodě, ale tady už nepůjdu, Protože tady už se začíná prolamovat podlaha, takže tady bych si šlápl akorát do prázdna. Bůh ví, k čemu je teda tady ten otvor, k čemu sloužil. Tady byl asi, jo, tamhle záchod, vidíte? Tady nějaký umyvadlo. Sprcháč tam ještě asi v té době neměli. Tak, kam se jdeme podívat teď? Čekám, tady ještě, to může být zajímavý. Tady je nějaká, taky asi, tady taky vypadá nějaká umývárna nebo něco takového. Těžko říct. Dobrý. Jo, ještě bych rád řekl, že samozřejmě tady ten Urbex, nebo budeme tomu říkat Urbex, nejsme žádný urbexáři, jenom si to prostě zkoušíme, tak máme samozřejmě povolené, jo, od farmářů, u kterých jsme pracovali, dobrovolničili, tak tady ten barák je na jejich pozemku a nemají ho vůbec pro nic prostě, jo, nepoužívají ho, jenom tady prostě chátra. Tak jsme si poprosili, jestli se nemůžeme podívat a oni nám to dovolili. Takže neporušujeme zákon na Novém Zélandu. To je důležitý připomenout. Tak, tady už zas pozor. Kost, ty vole. Kost, no jo, to je kost. Tady podlaha vypadá v pohodě. To jo, tady asi už ne. Tady pozor. Wow! Wow! To je hodně hustý tohle jako. To je hodně hustý. To je úplně jak, já nevím, jak z Pripjati mi to přijde. To, nevím, co to bylo. Ložnice. Ložnice asi nějaká, no. Tak a pokračujeme dál. Nějaká chodbička a tady jsme se dostali do té křížové chodby s tím obývákem. A tady na pravé straně je teda ten obývák, kde jsme už byli. Tady už jsme se koukali. A tady na levé straně je tady ta dlouhá chodba. A tady byly určitě nějaký pokoje. Vždycky po pravý a po levé straně. No jo. Jo, tady je... Tohle... Nevím, co to mohlo být. Tady je jeden prázdný pokoj. To byly prostě pokoje, no. Oni ty pokoje, nebo oni ty baráky, tady na Zélandu nebo v Austrálii vypadají všechny hrozně podobně, všichni vypadají hrozně malí, ale přitom jsou hrozně velký, jako prostorově uvnitř. A většinou jsou jenom jednopatrový. A tady je další, tady je konce nějaká skříň. Můžeme se podívat dovnitř. Tady je ještě stará manželská postel. A velká skříň. Tady ale nic neuvidíte. Docela se mi líbí, jak mají tady používaný tu ochranu toho zdiva. Mají tady klasicky prkna dřevěný, na tom mají jutu a na tom až teprve tapety. Což je dost zajímavý, to jsem ještě neviděl. A je to nějaká 6-1 barák, no. Tak co, jak se vám tady to video z Urbexu novozélandskou farmou líbilo? Asi nebudeme dělat samozřejmě další, nebo nechystáme se dělat další. Chtěli jsme si to fakt prostě jenom vyzkoušet, protože jsme si to vždycky chtěli vyzkoušet. A už chápu, co na tom ti urbexáři mají. Akorát někdo s tím nemusí jakoby morálně souhlasit. Třeba i ten Urbex měl mít nějaký pravidla. A já pevně věřím v to, že urbexáři morální pravidla mají. Za to další návštěvníci to nemají. Ale chtěli jsme jenom tak jako zpříjemnit to, ten náš content, který tvoříme, tak i něčím jakoby netradičním. Jinak pokud vás zajímá nějaký život a dění na novozélandské farmě, tak určitě sledujte náš projekt i nadále a podívejte se do facebookové skupiny Cestuj bezpečně, připrav se a přežij. Tam dáváme víc odkazů, víc prostě informací, víc příspěvků z cest a dozvíte se tam mnoho zajímavých věcí, nejenom ze života na novozélandské farmě, ale i na dalších farmách, protože budeme pak dobrovolničit zase v Austrálii a v dalších zemích, potom i v Americe. Tak tady se můžete takhle podívat, takhle vypadá hezky ten barák za mnou. A tady za mnou je takhle už ta farma. A tamhle celý ty hory. Tak snad se vám video líbilo, mějte se krásně a uvidíme se ve čtvrtek opět u nového videa. Kdo ještě nedal odběr našemu kanálu, našemu projektu, tak to napravte, odběr je pro každého tvůrce důležitý. Mějte se hezky a uvidíme se opět příští týden. Ahoj!